Stoupení je mít uzamykatelnou šatnu. Tak jo, půjdeme někam sem do světla, jo? Tady asistentka vám podá hendku, jo? A já vám zatím podržím hendku, jo? Co to je? To jsou lidi. Ježiš, to vidím, že to jsou lidi. Běžte ode mě. To je tak nepříjemný, jak mi úplně dýcháte za krk. Pojďte sem, kam tam chodíte? Máte mi být po ruce. Běžte ode mě! Pojďte sem! Ježiš, běžte ode mě, vám říkám, to je tak nesympatická, že to je hrozný. Můžete mi říct, co tady dělají ty lidi? No to jsou diváci. To jsou platící diváci tohle. Ježiš, to ne, ještě Může se koukat tam. Říkám, to nebo se! Lidi, mě jde po vás. Ne, tady se, pojďte sem. Tady se řeklo, že to bude zkouška. No, to bude první zkouška, ale pak to pojedem. Jako s lidma si to budeme zkoušet. Teď ty lidi přijdou o překvápko, o potěšeníčko. Dejte mi ten mikrofon. Je to zkouška? Tak já si to chci zkusit. Ale tam je takovej čudlík. Tak Čudlík. ten nemačkejte, ten čudlík. To máte rozbitý úplně. Teď si budete muset sundat ty náramky. Vám vadí moje náramky? Ne, vadí. Ale to si musíte sundat, to by chrastilo. No nesundám si to. Je to tady někdo čorné. Tady ne. A vám se nelíbí moje náramky? Tak to nejste dobrý člověk, slečno. To já poznám. Tady zvoní telefon. Nemám. Tady někomu zvoní telefon. A to vám nevadí? Najednou to vás neruší, že zvoní telefon? Prosím vás, si to vypněte, když tak. To je můj telefon. Tak to je v pořádku. To já musím vzít, to je šilerka. No a čo? Ne, počkej, klid, prosím vás. Ne, to víš, že nerušíš. Já tady mám jenom takový vystoupeníčko. Ticho! Ježiš, to nebylo na tebe, neblázni. Jaký bodičko? Je to, co jsme viděli. Ježiš, to si nekupuj. V tom budeš vypadat jako Kung Fu Panda. Jo, prosím tě, a žádný dárky nenos. Víš, jak to dopadlo v loni? To jsem taky zakázala a to byly plný kýble kytek, kamarádko. Jo, hele, tak se těším. Čau. Tady je vedro jak prase. Jo, tak si sundejte toho medvídka, já vám ho podržím. To je štola. Tak tu štolu. A nesun